to je ráno, kde to jsou? Ticho. Takže máš moje věce. To je tady všechno, pokaždě. Au. Teď bolí let, tvar. Aj, teď tady bude česká trecová. Už se ptáš, kde jsme. Jo, kde jsme? Jsme v podzemích. Jsme v podzemích. A postí. Za co jsem tady? Nevím, jak se to jmenuje, ale tady je ten portál. Když si vezlo, by tak on byl a čekáte smrt. A za co jsem tady? Za co jsi tam? Za vlastní vesmíšený a to se mi to já. A teďka tu vláce. Tak se napítej na tvaru. Máš ho v té zhodu. To je hnusné. Není to hodká, to se napíjí. Jak se jmenuje? Chápu to. Napisu. Aaaa! Jo, dobrý je, co? Hádám, že těbe pí, ale si... A jemu nic nedáváš. Nechýkej. No, protože jak mě furt na mě mluvíte, protože já nevím to. A vy budete hezky chodit za mnou. A kam? Budete za mnou. Pojďte hezky za mnou. Zavřem tu tady. Tady mám hnedka. Tak mi nejkrumpa. A hodně slyšel. Nebo slyšel, nejde. Půjdete pryč, já to tady vytěžím, já jsem nejrvózní, když před někdy něco dělám. To je hrozný, to se to odsytla. To je nějaká komnata, nebo co to je? Co to je tady? Kdo by tady bydlel? No veď teď já. Jasně. Au! Kolik bys chtěl? A kolik byste chtěl kamenů? Hodně. Kolik? Nevím, prostě 30 třeba. Ale, tady, co tady dělají, tyhle ty výjezdní, ty tady hodně dělají. Tak je zapněte. Ne, to by to. Padu, a já, vy jste se na to věku, pane vězni. Pojď tam. A zůstaň tam. Ha. Ha, máš dva sousedy. Už to mám. Tak pojď. Dělej. A kudy? Sem! Kam jdeš? Ty vada. Já nevím. Au. Ještě se napítaj. Mám, dávám ti vodku. Tak napíse toho. Nechci. Ah, tak a dostat na vás. Jo, napiju. Ty? Počkejte, ne. Ty? Já piju. Příště to nevypiju. Máte tam věci. Halo. Děkujeme. Děkuji, pojď. Vůbec bys půjdu tím se dokážet postavit. No, a kde já? Já nemůžu zajít. Až si tam skočíš. Já, te, já nekoukej. Koukej se na mě. Koukej se na mě. Ty dveří. Pojď ty dveří. Pojď ty. Prosím, já už nebudu zlobit. Nebudu se na to skvělat. Ale já nechci být zlobit, prosím. A když budu hodná, úplně hodná, dá to mi něco dobrýho. Já mám jen tady jedno pití a já ti ho možná. A když budu hodná, že? No, asi vám ho nedá, protože ho vypíjí. No. Ale až budu hodná. A já už jsem tam. Ale já jo, můžu vám? Pro tebe, já ti dám rovnou. Ne, počkejte, koukejte, já vám dám tohle. Já si rovnou dát, můžu? Teď tady má. A koukej, tady máte dvě ode mě teda. Na to.
Ne v bedně. Co to bylo? V tom druhém, v tom vašem trezoru. V tom trezoru. Ne, co si to tady děláš? Co si to dělá lektvary? To je voda normální. Voda. Tam máte v trezoru vodu. Ale ne, já jsem mám dala vodku. Vodka. Je... vodka, já mám vodka. Ale i tak půjdeš ještě pracovat. Jo, ale když budu hodná, tak že mi nedá do toho portálu, tak já se bojím. Zlato? Zlato, já mám za každý. No, bych chtěl tu zlevo, jenže tak se hezky vytěžívá. No, to já nechci to lepší. Takže to je kontrolovat naše sousedy. Moje sousedy, jsou v pohodě. Pohodně. No, jde jim to tam. A hezky, pojď za mnou, pojď za mnou, jo? Já? No, tak tam, tak tam. Díky, díky, díky. Dneska budeš spát u sousedí. No. Prosím. Dneska budeš u sousedí. A zítra ne. Aspoň to tady to tam smrdě, protože oni trošku smrdě. A jaký ho vězně máte nejradši? Toho golema. A ten možná zrovna něj je hodně smradlo, jo? Utkruj mi teď. Se ti chtě a dobrou noc. Určitě se do toho lezneš. Dobrou. Tak kde jsi spát? Já si jdu pro postel. Já tady nebudu spát. Ne, kam? Podívej se do trezoru. Tam v trezoru, já ti dám v trezoru máš postel. Nebudu tady spát. Nebudu. Nejde. Bole. Tak schrápej to. Už je ráno. Ráno. Tak doufám, jestli jsi slyšela ráno. Ne. Nebo noc, ty co? Já to ven. Nebudu tam. To bych smrdla víc sousedů, který tam ještě každý na tom. Ale já tam chci dát jen postel. No už to zůstane. Pojď za mnou, jo? Musím si počkej, já jsem tam ven tu postel, no. Pojď za mnou, ukážu ti to. Au. Pojď. Je tam není nějaký ještě. Díky za zkratku. A co to uhlí, to jsi mi musela vytěžit, ne? Tak to bych to mě volal. Pojď za mnou. Mojin. Tak, tady není, tady je to svíčnu. Po červený svíčnu? Budu tady jen ukážu ti portál, jo. Já tam musím na to večekat, ty budu to učit. Tak jo, já se vám dovedu. Pojď do skru. Kde se? Ty chceš? Pojď. A jdi nahoru. Kam? No. Ne, jdi tam. Ne. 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 Nejsi. Ne. Tak spíš tam jděte, nebo uhoříte. Já uhořím na chvíli. Ne, radši jděte do portálu. Au. Tady budu aspoň žít se od něj. Aspoň tady budu. Proč nemládíte? Hezky si celý kopej vám. Nemám tu ani krumpáč, kdyby to vzal. Tohle bude tvoje smrt. Ne! Krumpáč mám. Tak mi ho dejte. Hezky, dáš. Vem si bloky a stav se na krumpáče. Mám udělat schody, jo? Ne, stav se. Já je tam i krumpáč. A hezky ti nahoru a už jsi to. Ne. Jdi nahoru. Ne, to už si radši umřu. Já to udělám dům.
Au. Dobrá, no. A užij si to, oni neví, co tam čeká. Tak pojď teď nahoru. Jel mi krupa. Já nemůžu. Podívejte. Dej mi ho. Aha, aha, zemňáky. A bloky, dej taky ho. Pomůžete? A co to je jako tady? Užijte se. To je za nějaké jako. Ahoj, Kája. Ahoj. Ne, jdeš mama. Ne. Ne, jdeš mama. Že nejde na mě ten drap, kde je? Jako kde... Tam, kde je? Kde je ten? Ježiš, co to je jako? Jau! To je nějaký zlej. Ježiš, to se stalo. Ne, to mě ještě nejdu. Nikdo. Ježiš, to je hebný. Co mi ještě nezase dalo vrátit? Ne.